Dělení číslem 7, strana 7, cvičení 2b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 28 jahod a rozdělíme je na 7 talířů. Kolik jahod bude na každém talíři? Tak, slovní úloha přečtená, zápis teď. Počet jahod: 28. A kontrola, jestli jich je 28 připravených. Ježíš Marie, tak já to, já to udělám takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 5 x 4, 20, a 4 x 2 je tady 8, takže plus 28, ano. Připraveno. Talířů 7, připraveno, ano, vidím jich 7. Tak jdeme na to, výpočet 28 děleno 7, rovná se. Víte někdo? Víte někdo už výsledek? Tak já si tohle to smažu. Tak. A teďka to teda narovnám. Jdeme ty jahůdky pěkně rozdělovat. Nejdřív na každou, na každý talíř jednu jahodu. Hm, ještě můžeme rozdělovat dál. Takže teďka přidám ještě jednu, aby to bylo všechno spravedlivé. Hm, není. Ještě musím přidat. Není všechno rozdělené. Tak teďka už mám na každém talíři tři jahody. Ještě ne, za chvíli. Výborně. No a ještě mohu rozdělovat a vypadá to, že tady ještě mě sedm jahod zbylo. Takže 28 děleno sedmi rovná se čtyři. A ten důkaz jsme si tady podali. Rovná se čtyři. Ještě přečtu otázku, kolik jahod bude na každém talíři. Na každém talíři budou čtyři jahody. Velké písmeno na začátku věty. Na to je předložka, píšeme zvlášť. Na každém, ale čteme dohromady. Na každém. Dem. Každém, každém talíři talí tam je měkké i, že není ve výjmenovaných slovech, pol. Ta lí, ři, že měká souhláska, také měkké i. Ta lí, ři, budou, bu, do, co? Čtyři jahody. Ja ho, di, d, tvrdá souhláska píšeme tvrdé i jahody. Tečka na konci věty. Jsme zvyklí si přečíst ještě jednou otázku, kolik jahod bude na každém talíři a ještě po sobě přečíst. Odpověď na každém talíři budou čtyři jahody. Fajn, dejte se do toho.